Ale víte, to byla škoda, že jsme v tom studiu neměli vás. Kdybychom tam měli vás a mohli jsme si kontrolovat podle toho, jak, jestli se usmíváte nebo neusmíváte, tak by se nám dělalo líp. Ale my jsme tam byli ten sakramentský sami a tak jsme to museli prostě udělat tak, že z toho nejlepší vůle a svědomí. A najednou se dařilo to, že pan režisér a paní dramaturgině chodili okolo a dělali to takové jako... A tak se mnou podle. Já se přiznám, že jsem se včera zrovna koukala na internet, protože tam jsem zjistila, že jste celkově namluvil 156 dnů večerů. No, je to spousta. Já vím, že děti vás... Promiňte, že vám říkám děti, protože vidím mladé dámy a mladé muže, ale ono se to nějak rozebíhalo ten král a já jsem točil jeden večerníček na druhý. Která postavička patří k vašim nejoblíbenějším? Víte, nejoblíbenější byl asi Maxi bez víc. A nejméně oblíbené? To nebyla jen já. Ne. Tak já jsem nikdy předu nevěděl, jak která postavička bude vypadat. Jak se to bude vypisovat. Měl jsem štěstí na ty lidi, kteří dělali se mnou, kteří mi poradili, protože já to stříhal jako Paťa Svičky. Tak a já bych se teď zeptala děti. Víte ještě, kterou postavičku kromě Maxa Píta, pan Dvořák na bude? Nevím, jestli chápete, proč. Teď jsem vás přestal vidět. Protože mám brýle takový, který vidí jenom na blízko. Jenom na blízko a knížka, která vyšla, byly příhody Maxince Píta. Zkusíme to? Hejte, tu knížku napsal pan Čechura. To vám asi nic neřekne, ale namaloval to pejska pan Šalamoun. A víte, proč namaloval toho velikánského pejska?
No tak Davide, podle. Jeho dceruška jednou přišla a protože se vrátila někde z výletu z Anglie, říká, tati, jak by se chtěla? A co jsi chtěl? Já bych jen chtěl psa, ale velkýho, velkýho. A tatínek, jemu se do toho moc nechtělo, samozřejmě. Ale fa. A tak koupil pejska. Koupil toho největšího pejska, který byl v Praze. Tak pojďte, já vám o něm budu vyprávět. Zrození Maxim Safíka. Zalese mě domeček, v tom domečku chlapeček, ale tím nebyla žádná legrace. To spíš s jeho sestrou. Jmenuje se Alenka, ale ještě neměla. To je bůjda. Ještě neměla skoro mluvit a začala si říkat Ája. Když už uměla mluvit trošku víc, řekla si tatínkovi, tatí, tatí, já bych jen chtěla psát. Ona totiž ještě neuměla říct s. Říká se já bych, poučený tatínek. Já bych opakovala. Já bych chtěla fa. No a když se něco řekne, tak se to prosím musí splnit. Profím, tatí, profím. No jo, ale představte si, tatínek jí toho psa koupil, totiž psa. Takové malé, roztomné štěňátko. Bylo ještě mnohem menší, pozor, než já. Neumělo ještě vůbec nic, ani pořádně štěkat. Jmenuje se Rek. Oznámil tatínek. Fek, opakovala Ája, protože ještě neuměla říci ani to R. Rek, rozlobil se tatínek. Rek, já jsem řekl rek, ne fek. To už mu můžeš rovnou říkat fík. No a proč ne? Ája začala pejskovi říkat fík, protože F to zase uměl velice dobře. Tak nejdřív dali fíka do krabice od bod, ale druhého dne už mu byla malá. Představte si to. Nějak moc rychle rostl. Pak ho dáme do starého košíku. Rozhodla maminka a dali, jenže štěně ukrutně moc jedlo. Za den spořádal malý fíček, tři ucha čebléka a najednou vyrostl a už to nebyl fíček, byl to fík, opravdový fík. Nikdo už na něm nepoznám, že je to štěně. Košík mu byl samo sebou malý a tak mu tatínek udělal s prkem poutičku. Fíkovi se tůze líbila, protože byla tak veliká, že v ní mohl vrtět i ocasem. Bydl v ní 3 dny a 3 noci. Čtvrtou noc ale slyšeli ze dvora mocné mrzání, stékání a praskání. Zloději,
spadl brokovnici, v pyžamu vyběhl do tmy a neohroženě volal: ruce vzhůru! No, jenomže oni to nebyli zloději. To byl fík, tedy přesně řečeno fíkova bouda. Už mu začal být malá a celá na něm opraskala. Fík chodil ze zbytky puklé boudy po dvoře a tloukl do plotu, aby z něj prkínka opadala. Zrovna, jako kdyby z té boudy se vyklumal. Miminko, to je taková pěkná boudíčka to byla, litoval tatínek. Ale nebyla ještě vůbec nic obnošená a podívejte se, že pejsek pořád rostl a rostl. A už to vůbec nebyl pejsek, ale pořádný pes. Nebo spíš velepes. No, to snad je nějaký psí otesánek, bědoval tatínek. Já mám strach, že jednou sní sedláka s trakařem, fůru s větelem a tak dále. A udělal fíkovi novou boudu, ještě větší. Asi tak na dva psy. A já samozřejmě také rozumím. Ale zdaleka ne tak rychle, jako fík. Pořád se ještě vešla do postýlky. A naučila se říkat r. Představte si, děti, že z toho měla takovou radost, že místo mléka říkala mréko. A místo podlaha říkala podraha. Ale fíkovi už říkala pořád fík, protože on už by na nic jiného ani neslyšel. Fík se naučil pořádně štěkat, vyrostl tak, že už mu byla malá i ta velká bouda pro dva psy. Jednou takhle z ní vylezl. Představte si to. Vypil větro mléka. Mréka, jak říkala Ája. A pak už se do té boudy vůbec nevešel. Ježíš, ten je ale veliký, řekla Ája. Fík je maximální pes, řekl jí práška Čudla, který byl o něco větší a moudřejší. A co je to maximální? Zeptala se Ája. Když je to maximální? No co největší? Samozřejmě. To znamená úplně největší. Tatínek však se tvářil starostlivě, ale když viděl, že fík se už opravdu ani do té největší boudy nevejde, rozhodil bezradně rukama a řekl: Drázen zem, nic na plat, musíme ho dát pryč. Představte si to, děti, že vám někdo vašeho pejska dá pryč. Sedl ke stolu a napsal velikou ceduli. Kdo koupí psa? Běž to vyvěsit na návěs k rybníku, nařídil Áje. Ája poslušně šla, ale proslzně ani na cestu neviděla. Jaký div, že zrovna na hrázi zakopla a spadla rovnou do rybníka. Ježišmarja, pomoc! Stačila ještě zavolat, ale nikdo ji neslyšel.
rybníkem, už on se mě zabrkal. Zápětí se dostal z toho žalu rozumný nápad a už uháněl tryskovým letem v domečku. Párkrát klopil spícího píka do nosu a když se marsipes probral k vědomí, špitl mu holku do ucha. Píku, píku, já lidi zívají, píku, ho neboj, a já se topím. No tak rychle jste ještě žádného psa utíkat nevěděli. Přiběhl, předběhl i letícího holubka a vtoránil u rybníka a hned do něj bez rozmyslu skočil. Voda pišplíchla na všechny strany a na lávci se udělala menší potopa. Ale co na to? Hlavně, že vík vylzl z vody s ájou na špetě. Tatí! Tatí! Volal Ája na přibíhajícího tatínka. Fíček mě zachránil. Dočista skoro úplně, obyčejně, normálně zachránil. A tak to ne. Děčně řekl tatínek. Takového psa, který pryč nedám, hned roztrhal cedulku na moje kousíčky a dodal. Tomu radši postavím třeba stáj. A taky postavil. Cobok, cobok. Divili se sousedi. Cobok, cobok, příteli. Koupili jste si koně? Ne, řekl tatínek. Psa. Ale o trošku větší, jo. Soused se tomu zasmál a fík se zasmál taky. Když měl tu stáhej pod střechou. Vlastně to byla docela pěkná chaloupka. Měl v ní solidní postel, pruhovanou peřinu a pěkně se pod ní zavrtal a spokojeně usudl. A to je celé první vyprávění. Žádného však nechytil. Předpolední přišel listonoš a přinesl psaní od babičky. Víte, že mají návštěvu a běžel listonoše slušně přijímat. Vyskočil si na něj, opřel se mu lopkama o ramena a vlídně se na něj usmál. Rád by se s ním pomazal. Jenomže děti to jaksi nevyšlo. Chudák pošťák pod tíhou psa upadl a volal o pomoc. To pak je, přiběhl tatínek. Ale, no, co, no, pane listonoš, dej to už, to je mýto, řekl omluvně, vyda pošťáka na lopatka. Nemůžete říct, že máte na dvoře tygra? Zlobil se pošťák. Člověk by si dal pozor. To není tygr. To není tygr, pan Lisano. To je s odpuštěním. To je s odpuštěním pes. Jenom je dravátko větší, než je v kraji zvykem.
na takovýho psa musíte mít zbrojní pas. Hudroval listonoš, dal tatínkovi dopis a honem upaloval pryč. Píku. To nesmí skákat na fány, pohrozil tatínek velkou psovi. Fík stál ocas mezi nohy, co si zabručel, a klidil se do své chalouky. Jenže byl se zvědavý. A když viděl, že tatínek nese k vrátku jakousi ceduli, chtěl se na ní podívat. Představte si, bylo na ní napsáno pozor, hodný, ale moc vysoký pes. Jak tatínek tu ceduli přitloukal, šla okolo srdčí souzenka. Krásného peníska máte, já děti. Krásného. Pražila s obdivem. A jak moudře kouká, vidě, podívejte. Tak rozumně vypadá. Jenom promluví, že? No a proč? Promluvil tý hluboký hlasek. Za to sousedka leknutí do čísla obdala. Chvilku je tak údivem mrkala a pak pro jistotu padal na znak, jakože on. No, co se to teda děje? Poznamenal tý a šel to honit slepice. Necháš je? Křikla mi Ája. Pacan! Ty poslušně přikusal, sedl si před Áji. Jak tak seděl, byl pořád ještě větší než ona. Nesmíš hodit slepičky, uličníků, kámoňa. Oni jsou hloupé. Slepice jsou hloupé. No, právě, že jo, zahučel. Hele, Fíku, ty ses naučil mluvit? Podívala se Ája. No, jen když to vím, teď budeš poslouchat na slovo. Jinak budeš pit, Fíčku. A Fík se dal do Fíku. Čemu se směješ? Bíťu. Představ si to od tebe. Být. Ježišmar, jo. No nás je hodně, řekla Ája. Já, práška, tatínek a maminka. A když to nebude stačit, napíšeme ještě dědečkovi. Uražíme se, otočila a odešla. No, to se musí nějak využít, řekl tatínek. Ten pes umí mluvit. Bude chodit nakupován. Lidi zlatý, hned to zkusím. Já si ho pošlu pro pivo. Snad bych uměl napsat lísteček. Řekl tatínek. Jaký lísteček, prosím tě, na to lísteček? Když umí mluvit, tak nepotřebuje lísteček. Ne, to já jsem myslel na ceduli, na krk, pověsit. Tam by mělo být napsáno, pozor, ten pes umí mluvit. Víš, aby zas třeba někoho nenapadnul a nesval se do mdlo nebo do něčeho. Souhlasil tatínek a napsal lísteček. Pověsil ho Fíkovi na krk, aby byl dobře vidět a řekl mu. Běž do hospody, Fíku, a přines mi jedno pivo a slušně pozdrav. Ale no, dík já vím, zavrčel Fík a pelášil do psy. Běžel dost rychle a za chvíli dohonil listonoše.
Ono, já musím pozdravit. Připomínám si. A ještě trochu přidal do kroku. Když už byl pouhý krok za listonošem, řeklo o něm nahlas. Dobrý. Ale dál se nedostal. Vylekaný pošťák se nám na úprk, až mu dopisy z Prahy létaly, jako kdyby měli leteckou zámku. Víte, že za ním a snaživě volal. Dobrý den, pošťák, dobrý den, haló, dobrý den, no. Ale se zdál, že listonoš o slušný pozdrav nějak nestojí. Tak nějak to nechal. Ostatně šel kolem cirkusu a vyparáděný principál kráčel právě proti němu. Dobrý den. Slušně pozdravil všichni. Dobrý den. Odpověděl principál. Teprve po dvou krocích si uvědomil a zpamatoval se, abych řekl nadšeně i překvapeně. Jo, děti, ten pes umí mluvit. Přítil se zpátky do stanu a hned zase vyběhl s ohromnou šunkovou kostí. Mával tou voňavou kýtou Fíkovi před nosem a lákal. Podívejte, pejsku, každý den dostaneš takovou kýtu, když půjdeš k nám do cirkusu. No, a proč to nezkusit? Pomyslel si Fík a usedal skoro zláka. Všechno ale zkazil klaun, který pokřikoval na principála. Pane, vidíte, mám nápad. Napřeme ho na pruhovanou. Ano, mluvící tygr bude lepší než mluvící pes, že? Aha. To teda ne, rozlobil se Fík. Já se za nic převíkat nebudu. A já vůbec, já musím pro pivo, vzpomněl si najem. Hospodě, jak to měl domova, nakázal mu říct nad předmětí, ukazoval cedulku, že umí mluvit. Jenže hostinský si myslel, že je to nějaká legrace a jenom se smál. No co? Ceduli si přečetl a ta spí, jak měl náš zemlou. Slušně pozdravil a řekl nahlas. Prosil bych jedno pivo, pane restaurační hostinský. Hostinský zamrkal očima a skácel se pod půl. A to je všechno. Já děkuji vám.
protože ona ta knížka na čtení je hodně náročná v tom, že je celý ten příběh založený na tom, že je namalovaný. A když se potom vypráví, tak je to krapáné, trošičku složitější. Ale když jste byli skvělí, protože jste potom tady. Hezký den, přeji.